koncertní sezónou. Já vás nebudu dlouho zdržovat, protože vy máte od nás krásně vypracované taky propagační materiály, který si prosím můžete nabrat klidně hojný počet a dál šířit naši zatím naprosto vynikající a nepřekonatelnou pověst těchto koncertů. To jsem řekl, já myslím, naprosto skromně. A to tady skromně nešlo. Ale když se s tím aspoň částečně ztotožníte, tak budeme hrozně rádi a není lepšího doporučení, než doporučení někoho, kdo na naše koncerty již chodí. Já jenom ve stručnosti si dovolím ten dnešní koncert, to sami uslyšíte, to snad nebudeme komentovat, ale ten příští hned přijede vynikající violončelový virtuos Štěpán Šestka, který bude hrát na jedno violončelo, ale těch violončel zde bude znít několik. On si totiž přiveze sebou takový kouzelný přístroj, který se jmenuje Looper. A kdyby náhodou nikdo nevěděl, co to je, tak to je krabička, která se několikrát zmačkne a pokud když se zmačkne, tak to nahraje tu melodii. Potom tu melodii hned zopakuje z aparatury a ten violončelista hned druhý hraje další melodii, něco jako fuga, na Sebastiana Bacha například. A dělá to tak dlouho, ten přístroj má paměť asi na 1000 melodii. A dělá to tak dlouho, dokud mu stačí jeho hudební invence. Je to opravdu vynikající zážitek a je to vlastně první svého druhu v České republice, co se teďka takhle začalo hudebně na půl vytvářet. Pochopitelně vy do koncertu můžete vstoupit, zadat třeba své motivy hudební a podobně, takže už si šetřete nápady. Další koncerty jsou už tradiční, novoroční koncert nemusím představovat, přijedu opět já s moravským klavírním triem a přivezu dva skvělé, vynikající zahraniční operní solisty. Potom to bude koncert dechových nástrojů, flétny a klarinetu. A potom, dámy a pánové, 19. dubna přijede výborná klavíristka, která rozezní koncertní křídlo Petrov ve vedlejším koncertním sále a zahraje solový klavírní recitál. Je to interpretka, která se zúčastnila 10 světových soutěží a z 10 těchto soutěží přivezla první cenu. Tak se máte na co těšit. No a závěrečný koncert operní star, operní hvězda prvního formátu v České republice, Andrea Kalibudova. Zjistíme a musíme prověřit naše možnosti. Pro pana Hovka to bude překvapení, teď co řeknou, ale možná, že ten koncert bude opět na velkém sále a třeba zajistíme i převoz koncertního křídla. Já si myslím, že to zase není nic tak neobvyklého, protože už jsme se převáželi křídel několik, potom se mali na zámek a máme s tím bezchody zkušenosti, na konci ten přístup je daleko, daleko teď lepší, než jsou některé tyto prostory mimo Jupiterku. Tak je úplně skvělé, že jsme se tak určitě tady. Má to hodně svědků, tak už to není. Dámy a pánové, dnešní koncert si užijte. Nebojte se svých reakcí. Na tomto koncertu, který je do okolností také premiérou, druhou premiérou, včera byla premiéra první, dámy pláčou, některé se hroutí a podobně, nechte průchod svým emocím, klidně můžete se zde dnes nechovat jako na úplně klasickém koncertě, protože z části to bude, a když jste nahlédli do svých programů, tak už to víte, tak z části to bude rok. Koncert bude zaznamenán živě a nikdy snad nebude živě přenášen, my potom z něho uděláme takový krátký propagační sestřih a určitě se vám s ním pochlubíme. Takže chovejte se jako doma a... No já jsem to nechal panu Jahodovi, aby vás poslouchal, protože vy byste to určitě nevěděli, že se můžete chovat bodlivě a pan Jahoda chtěl, abych vás tomu taky vyzval, tak vyzývám, tak se chovejte, zkytujeme tady spoustu kamer, spoustu mikrofonů, je to úplně něco opravdu jiného, než jsme zvyklí, takže nechte průchod svým emocím a ať z toho máte hezký zážitek. A samozřejmě, jak už tady bývá zvykem, tak na úvod zazní vlastně tóny našich mladých protagonistů, tentokrát ze základní muzikantské školy za námi přišla hostiska Nela Kratochvílová. Takže jí zvuk na pódium a má tu čest zahájit tuto letošní sezónu, kterou přátelé hudby tady u nás bude velké.
Dámy a pánové, my vám přejeme krásný dobrý večer tady v Velkém Meziříčí. Samozřejmě, my jsme se tady setkali za krásnou počtu. Bohužel, je velká škoda, že vás nevidím, protože tady má spoustu světel. A první skladba byla Haleluja z roku 1741 Georga Friedricha Händla. A my budeme pokračovat další skladbou od stejnojmenného skladatele s názvem Příjezd královny ze Sáby. Thank you.
Thank you.